Moudecka Biker z Rádia Doupě. Novinky a tipy až do dna. Dvoudecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. Pan David takhle se zhvízdá, to teda nevím. Je 11:30 a všichni jsou tady na motiku a nemá kdo to pustit. Tak přátelé, všimli jste si, že jsem to postaral hned na začátku. Dvoudecka je ve čtvrtek a dneska je... Středa. Jo, tam třeba. Takže nevadí, uděláme z toho Dvoudecku. Čau, kluci. Čau. Ahoj. Co tady chcete? Tak napiju. Napiju se přišli. Na tu Dvoudecku. A kolik to máte k nám jako? 200 km. No, tak to je dobrý napivko, ne? No, tak za kvalitní pivo se... A jak ti chutná? Vyplatí. Mě výborně, když řídí. Jak se jmenuje ta vaše pojebaná kapela? Naše pojebaná kapela se jmenuje Hardballs. A podívej, my jsme tam i napsali, jako jo. Jsme dobrý, jo. A viděl jsme jí čepice, vole. A viděl jsme jí čepice. A máš lepší. Tak o kom to bude teda? Tak my jsme dříve hráli v ACDC, takže to ještě ze staré kapely právě. Jako Deva, jo? Ne, tak originál samozřejmě. Jo? My se ti bratři Youngové právě. Zapomněli jsme pustit zvuk, tu ne, zapomněli jsme jednu z největších šlágrů teď na světě, vole, sociální síť TikTok, vole. Takže se připravte a pozdravím posluchače TikToku, já to odpálím a řeknu, to je takové, to je hra pro děti, neboj se. Tak až vám řeknu, tak se představíme. Tak pozor, to nic nedělá. Čup, už to jde. Ty z nás dělá prdel, ne, ten počítač? Počítač nebo telefon? No tak to je už dneska počítač, zase nebuď, vole, jdi do pich, vole. Co to tam píše? Obsahuje zakázaná slova. Co jsme řekli špatně? No na mě se nedívej, já jsem nic neřekl. My se omlouváme posluchačům TikTok, ale zkusíme to ještě jednou. Nic jsme z prostýho ještě neřekli. Jo, takhle! Pozor. Pozor, hoši, vole. Váš název, vole, je ten problém. Váš název Trude Koule je problém. Je problém. No nic, tak jdeme bez názvu. No tak nic, cenzura, že, bohužel. Tak to zase zatím, problém dnešní doby. Zase řekněte, jak to tady krásně vyznělo. Nic, já si s tím budu hrát, já si to pustím, ale pojďme si povídat. Takže tady vidíte klasický důkaz, když chcete vysílat na síti TikTok, a dáte si nás ze svý kapely, tak jste v prdeli už v podstatě. Vy jste se odepsali už na začátku. Nevadí, kluci, odkud jste? Novičín. A říkal jsem vám to s tím pejskem, tu příhodu? Říkal jsem s pejskem, že máš pejska ze starého Jičína. Ze starého Jičína a jmenuje se Bugs. Bugs. Líbil se vám? Máte rádi pejsky? Jo, jasně. Doufám, že neopečený. Ale u nás ještě je takové městečko Štramberg. No. A to se říká, že nejrychlejší pes je ten, který poběhne Štramberka. Proč tam jsou cikáně, ne? Ne, oni tam žerou. Hele, vysílat živě, že to tady bude. Byl to Štramberg, ne? Jo. Štramberg to bude. Takže hlava to samé. Teď si to asi vypnu, ne, ty vole. To zase bych si zapatil. Byl to Štramberg, no. No, čo jsem dobrý. Ale zase takové pořád tady ještě nebyl, kdy já si na začátku budu jebat, to si půl hodin tady s telefonem. Tak musím říct, odstranit. Povídejte něco, než to tady nastavím, něco si říkejte, jaká byla cesta? Tak cesta byla náročná, potkali jsme dvě autonehody, jednu menší, jednu větší, čurací zastávky, cigaretové zastávky, klasika 200 km, já jsem řídil, žíža pil, takže já jsem si tu cestu krásně užíval. A máte zbytek kapely, který se na nás budou dívat, nebo prostě nás teď už jako odepsali? Já si myslím, že nás odepsali úplně. Já to jsem. Proč nepřijeli? No to jsem říkal, že můžete jenom dva, že se nevěděl víc lidí, ne? Tak, oni by asi přijeli všichni, ale baskytarista ten má fušku s dětskama momentálně. Bubeník, ten, co s náma byl, ten s náma už není. No, nový nastupuje teda v prosinci. Pojďme mu aspoň zamávat. Čau, Peťo. Děkujem. Za ten krásný rok s tebou, upřímně, vážně. Kluci opravdu říkali, že to nemysleli tak vážně, že to bylo jako rozloučení slušný, že to nebylo. Michal Kupka, zmatek, Petr se ptá, kde koupit album. Michal Krupka, tak to je ten bubeník, co s náma bude hrát. Ale Michale, čau, Michale, my se ti omlouváme, protože jsme se věnovali tady porno kanálu TikTok.
kde teda se odehrávají neskutečné věci. Tak to ono zná určitě, on je takové prase. A tak jsme to tam chtěli napadat a vypadá to, že už jedeme. Super. To je krásný, dáváme, no super, už dávají vědět, že vysíláme živě. A už to máme jednoho pozadujícího. Parada. To je pěkný, veď. Moskova. Třeba si volné. Ale jak vůbec vznikl tenhle název kapely, který teda TikTok nechtěl teď pustit? Ty klasicky v hospodě. Klasicky. My jsme přemýšleli, jak to nazvem. Seděli jsme, pili jsme a to vymyslel je právě, že to vymyslel náš bývalý basák, Tomáš Blaho, kterého teda taky zdravíme. A proč bývalý? Co udělal? Protože už není současný. Co udělal? U vás ho nikdo nevydrží, jak to? Jo, to byla původní sestava s tím Tomášem Blahem. A jsme si nějak nerozuměli, ne? Jo. Časem. Jak dlouho s náma hráli. Se základ 2018, 2020 odešel. 2020, nebo ne, odešel. Počkej. On odešel sám odešel. To jste taková mladá kapela. No. A už má to CD. Tak už. Ty, to CDčko, CDčko se vlastně nahrávalo, co jsme to zase začali, no, že? CDčko jsme, my jsme s Žižou, jemu se říká Žiža vlastně, Dajovi. A my jsme s Žižou měli, my jsme říkali, my se známe od základní školy a už od základní školy jsme si říkali, že jednou to dáme nějak dohromady. Hele, vám něco prozradím, já jsem vám to tady říkal už u večeře. Vy mraky kapel, který se nemůžou prosadit, prostě jednak samozřejmě víte, jak se k vám chovají rádia, když tam pošlete, že byste chtěli, aby vás hráli, tak asi čekají, že jim pošlete prachy, bych řekl tak v první řadě a pak teprve, že by se s váma o něčem bavili. Tak to je můj názor. Třeba ho někdo nezdílí. Já tvrdím, že Helenka Vondráčková dojde do nějakého veřejnoprávního rádia a odnese tam obálku v hodnotě nějakých 1000 a oni taky furt hrajou dokola, tak výsledkem je dvojnásobek těch 1000. I to je možné. Z autorských práv. I to je možné. Já bych to paní zaračil. Který posloucháte rádio teda, když opomenu naše? Který jste mi náště? Já jsem Býťák. Jseš Býťák. Hmm. A ty? Já poslouchám cokoliv. No počkej, tak jako normálně online ten, rádia poslouchám, online rádia, to... já to přeskakuju. A v autě? Já neřídím. Tam nic nepřeskočíš. On jenom pijan, neřídí. Jo, to je pijan. On je právě... Spíťan. On je ladič pijan. Já jenom chci říct, že... já bych ani nemohl řídit, takže... Pijan. Já jenom chci říct, abych vás přesvědčil, jo? Že když jste mi... já už nevím, jak to vzniklo. Někdo mi poslal z vás, jako jestli bychom vás hráli. Přišel e-mail. Jsem se rozesílal ten newsletter, no. Jaká byla odezva? Ozvali se nám asi 3, včetně teda tebe, s tím, že ty jsi byl asi jediný, kdo za to nechtěl peníze, kdo nás pozval jako fakt takhle. Počkej, oni za to chtěli peníze? No a to nebylo ani... Nemusíš mluvit o kom, kdo to je. No, nebudu, jako nebudu. Zajímá mě, jaký peníze a za co? Za nějakou rotaci v rádích, nevím, dokonce si tam byl rozhovor, možná ani to ne. Jo, byl tam rozhovor, bych kecal, kdyby ne. Mm-hmm. Byl tam rozhovor a za rotaci v rádii. Jenom jedno rádio bylo FM a zbytek bylo internetových. A chtěli za to peníze. A víme tu částku? Říkal, že když to bude se sponzorem, tak 12 000. Bez sponzoru 8. Co je to se sponzorem? Kdyby jsme měli někoho, kdo nám to zaplatí. Jasně. Takhle. A to bylo to FM nebo to druhý? Tam bylo jedno, v tom byl balíček, v tom balíčku bylo jedno FMko a potom zbytek. Takže rozumím tomu dobře, když chce začínající kapela v Česku, aby ji hráli, tak jednak musí projít filtrem, aby to byla dobrá muzika. A pak ještě si někdo řekne jako... Ty, já nevím, jak to chodí na těch velkých rady, na tom Beatu a Čas roku, co máme tam u nás a tak. A to bylo nějaké menší radio, jo? To jako nebylo nic extra. Jo, takže... To byste věděli, že jste v našich rodinách. Jo. Děkujem. Ale tady u nás rotace probíhá stylem, že aby jsme lidem neznepříjemnili den, jak se říká, tak tady se podíváš, tak jsou vygenerované playlisty. Tam je software teď daný, který u nás v rádu jede principem tři písničky něco. To něco svítí vždycky jinou barvu, vidíš to, jo? Takže když ti popojedu dolů tady na rádiu, Jo. Tak vidí zase. Takže tady třeba Doupě, Polívka je Anonce, to je na nás. Taková srandička. Pak tady je Pozdrav hosta, David Matásek. Pak tady je Jingle, třeba na rádio. A tady vidíš Pozdrav zase Sucháč, to je zde za mašině. A tady dole se na nás připravují povídky Vagamundos, to je Kluci celé na motorkách Jižní Ameriku, Pavel Liška s Honzou Revajem. Máme každý večer, nespěte, posloucháte povídky z Doupěte
A ty tady jako na nás útočíš, že za 45 minut se tady tak jako naprdnou do toho programu, ale tím, že teď živě vysíláme, tak to ignorujeme a ono se to pak posune ten čas. Ne. A vaše pravděpodobnost, že vás někdo uslyší u nás na rádiu, je taková, že dneska jsem asi od vás odehrál 4 písničky jakoby anonci na tento pořad. A pak jste v balíčku, kde je 20 000 písniček. A to rádio vždycky, jak šáhne po jedný, hodí do koše. Šáhne po další, hodí do koše. Jo? Pak občas ještě tam šáhne nějakým zázračným klíčem, že namátko je už z toho odehraného koše, ještě tam jako trá jednou. Takže minimálně si u nás zahrajete třikrát za měsíc. Ale zase si važte toho, že i AC si hrajete třikrát. Ale jo, jo. A když budete mít tři alba, tak se ta pravděpodobnost ještě zvětší. To vy tam máte 13 písniček, tuším, nebo 12. 10, nebo 10. Myslím, 10 tam, jo. 10, jo, takže když je tam potom Pink Floyd a mají tam 20 alb, tak ta pravděpodobnost větší. Takže musíte na sobě ještě hodně makat. Makáme, makáme. No, to taky není prdel, že? No, není to. Že... Ale jednu věc vám řeknu. Když mi přišla od tebe ta upoutávka a byl tam odkaz na YouTube kanál a byla tam ta písnička studiově udělaná na tom... Ten klip. To tam. Tak mi padla čelist. Jako to tak strašně to bylo. Ne, jakože jsem říkal, že to je tak dobrý. Jo, tak to děkujem. Jo, protože ještě nutno si říct, jak funguje naše rádio. Aby jsme se odlišili od stávajících formátů, jako je Beat, Čas Rock a tyhle, to je známe ty lidi, s kamarádími dokonce s některýma z nich, tak jsme chtěli udělat něco, aby jsme se úplně lišili. Jednak jsme nazvali to motorkářský rádio, takže jsme jako obsáhli tu komunitu motorkářů, tak až že nás asi neposlouchá, dáme paní ze Znojma, která má vinařství, i když možná. A hlavně jsme zvolili formát, že bude 90% všech hrajících singlů anebo písniček zpívaných anglicky a bude to rock, rock'n'roll, rockabilly, metal, thrash metal, ale v takovém poměru, aby to bylo zkousnutelné. Měli jsme tam fakt i nářezy, které jsme postupně museli vyndovat, protože na metrikách jsme viděli, že jsme třeba 4 hodinku s nářezem, tak spadla poslechovost. Jako. Takže jsme už nedělali ten pořad jako thrash metalový, ale nechali jsme to tam někde jakoby rozvolnit, že jednou za čas tam přijde. Prostě od sepultury až pro šílenství, ale je to tam. Tak vždycky musí být nějaký kompromis, že? Tak, něco mezi, nějaká ta já říkám, že jsme úroveň. My jsme multifunkční a někteří lidi říkají, že až neuvěřitelné, co se dá tady někdy poslechnout, že ti tam najde prostě nějaká Wagon Dios, jako, a zatím prostě přijde o nějaký totální úplně brutální, jako, a pak tam najde vlastně rádlo. Ne, český písničky, tím jsme udělali jednu skvělou věc. Vy jste zapadli, protože jste anglicky zpívající, tak vás tohle to minulo. Ale jinak pro český kapely to máme tak, že jsme udělali pořad to nejlepší od hostů Bikers Rádia Doupě a máme dvakrát denně takový blog, asi 3/4 hodinový, kde to z těch lidí, kteří navštívili v historii tohleto rádio, tak potom od nich všechno hrajeme a ono si to vylosuje. Takže si to šáhne třeba Pohladíkovi, Rybičky 48, Traktor, Kabáti a zahraje to 6 až 8 písniček a pak na konci se zase. Tak to bylo to nejlepší od hostů Bikers Rádia Doupě. To znamená, když tady někoho dostaneme sem do pořadu, tak už u nás hraje, ode potom už pořád. Jsou samozřejmě písničky, které jsme museli vyházet. To je jako ono to, ta angličtina je takové jednodušší, že jo? Ta angličtina je taková zpěvnější, že? Ta čeština je zase tam kouzelná. Je kouzelná, ano. Ale zase... A ne každý v ní vyzní, jako. No, to člověk to musí s tou češtinou tu muziku zkombinovat tak, aby to vole fakt jako... mělo fakt tykovat. Ta angličtina je fakt jako jednodušší na to. Je. Prostě ten rock'n'roll člověk si řekne, jo, prostě AC/DC, já nevím cokoliv, jakože Chuck Berry a desi to si, jo, angličtina. Ale když se ten člověk hodí do češtiny, no to, nedá, to nemá žádný smysl, prostě, to prostě jako může tam být nějaká česká textatura, nějaké píťoviny a desi to si, ale není to ono. No a potom se lidi museli zvyknout na to interpreta. Ztratí to kozlo prostě té muziky, prostě. Hele, já jsem třeba slyšel od Richarda Millera písničku v angličtině a normálně mi šli, jak oni říkají, zimu mravky. Jo, a fakt byla jedna z mála, která zpívala anglicky, mám jí tady a říkám, pecka. No právě s češtinou slovenčinou to se musí umět. Jako ta angličtina je fakt nejednodušší. Jak jsi škovaný v angličtině?
Já? Domluví se v pohodě? Domluvím se. Jo, úplně v pohodě, jo. A nemáš někdy problém, jako že ti někdo třeba řekl, ty vole, co to tam meleš, ty vole? Ne, naštěstí ne. Naštěstí ne. Ne. Ale já to, ať se domluvím, tak vždycky, když napíšu nějaký text, tak mám jednu kamarádku, která se živí překladama. Která se tě poslechne, tak je hlavně. A já poštu ten text a ona mi řekne, když si tam jsou nějaké chybky nebo tak, takže ještě si tu pro jistotu nechám zkontrolovat. Teď jste schopný, když vystoupíte na nějakém koncertě, hrát jak dlouho? Teďka hodinku. Bez přídavku. Bez přídavku hodinku. Hodinku a pak, když lidi hodně prosí, tak opáknete dvě, tři písničky, jo? Momentálně to tak, ano. Tak a teď sedíte třeba jak často ve zkušebně a kde? Teďka, nebo chceš říct? Nechceš, dobře. 3-4 hodiny. Jednou za týden třeba? Někdy, většinou jednou týdně. Máme třikrát. Někdy i třikrát? Záleží na mojí směně. Celá kapela se sjede jednou týdně a my s Žižou... Takže Žižo má někde nějakou možnost, kde zkoušíte u ní, jako jo? Ne, máme, jako na zkušebnu si jdem, jenom třeba my dva s Žižou a děláme nové věci. Vy si prvnej máte zkušebnu? Máme, nevím, či jenom. Ale jakože doma něco složíme, něco si přepošlem, nějaké nápady, že samozřejmě. Blablabla. Ale jakože na zkušebně to vždycky dáváme dohromady. A kdo je hlavní hnací motor toho, co se bude hrát jako novýho? No, vy dva, proto jste přijeli teda, jo? Ostatní prostě tak jako tam chodí zase, umej hajzle. No, my tam asi nepotřebujeme. No to zas ne, ale tak jako nejdůležitější jsou vlastně ty bice, jo. Martin a Kulš. To mi to prvně taky kamarád. Super. Čau, Marťas. Jako ty bice, no, tam je to nejhorší, no, protože tam... Bez těch bicí se to skládá špatně, no. Tak vaše muzika je ostrá, rychlá. A jako bych řekl, že vám to fakt jako šlape, teda musím říct. Děkujem. Tak my to skládáme jako tak pomaličku, polehočku. Kolik máte trumfů teď do letošního roku nebo do příštího roku? Ty myslíš, co těma trumfů? Rozdělaných. Čtyři věci máme teďka? A za čtyři věci, ne? Dejme tomu čtyři, pět, ale... Ale to je všechno rozdělané. Ve vývoj. No, samozřejmě. Kolik vás stalo ten klip, jako ten původní? To bylo moc ne, 6 tisíc. To je dobrá cena teda. To dělal nějaký srdcař, kámoš. To dělal Frodis, zdravíme Frodis. Ale jako vůbec to není špatný. Je to vynikající. Je to dobrý. Je to mě oslovil, dával jsem to dneska ještě na sdílečku, aby lidi viděli, kdo tak bude sedět. Taky jsem to líbí, no, jako fakt šikovný, doporučuji. Mimochodem zítra tady točíme, tady už se natočilo pár klipů u nás, v motorkářském prostředí, a zítra zrovna jedna kapela tady taky bude točit. Je to klučina, který vlastně spolupracuje se skupinou Arakaim, založil si kapelku, takže tady zítra budou točit nějaký. Jo, to je dobrý nápad, jako na další klip, prostředí fajn, to. A ještě se zeptám, kdo je od vás nejdál jako z kapely? Kdo dojíždí? Nebo jste všichni, jako třeba řekneme, do 10 minut, do půl hodinky? Jo. Tak jsme všichni z okolí. Tak. Kde hrajete nejčastěji u vás? Tak jako mlátíte jako většinou okolí Čína, nebo prostě je vám to jedno, když dostanete na... Je nám to jedno. No a jak se vypořádáváte s tím, kdyby se vás někdo objednal do Aše? Na druhý konec republiky. Jo. Jedete. Tak záleží určitě na podmínkách, že? A aspoň ten cesták. Jaký jsou dneska podmínky pro takovouhle kapelu, jako jste vy, když se vás chce někdo pozvat? Zapadl minimálně naftu. No dobrá, to není už jako dneska. Tak záleží taky, kde hrajem, že jo? Jestli hrajem většině, tak asi nechceme, ať nám zaplatí naftu. Ono jak jde, že jo? Ale zkusil bych jednou. Já přesně, na metry. Hele ty vole, dobrý, dali jste nám něco, ale ještě tu naftu. Ještě tu naftu. Ne, máme tak, doma kam na naftový. Tak záleží, nejlepší jsou kluby, kde je to uděláno procentuálně, jo, že si berou, teďka jsme hráli v Novém Číně, co jsme křížili tu desku, tak tam to bylo 10% šlo pořadatelům, 90% šlo nám. Ale to je dobrý. To je úplně vynikající. To je dobrý, protože vlastně, když přijde 5 lidí, nikdo nemá s tím problém. No, teďka v Ostravě nás čeká to samé teďka. Oni z těch procent pokryjou elektriku a vlastně vydělají na chlastu, jestli tomu dobře rozumím. To je dobrá, úplně... Počkej, tam se ani chlas neprodal. Jak to, že ne? Bože, nehraj si tady na střízlivý hodně. Ten byl tak možná, že to ani nepamatuje. No, to je bohužel dost možné. Jak to, že pípa tam bývá vždycky v galerce? Pivo.
Aj panáky. Víte, že jsem nedal pivo. Ty musíš být hrozně zaneprázdněný baskytarista. Protože si chlastal Jacka z flašky si chlastal. On je rytmický kytarista. On je rytmický. Rytmika. Tak promiň. My jsme dva kytaristi. By to sola, tak to by bylo zajímavé, že? No, to nehraje sola. Vy máte vlastně tři kytary a bicí, jestli jsem to pochopil. Ano, dvě kytary jako normální, jasné, basa a bicí a foukací harmonika teda. To jsem tam viděl, No Smoking, tam jak se jmenuje ta písnička, nebo jak se jmenuje. Fucking Cigarettes? Nebo Fucking Cigarettes. Jo, Smrťák. A to je kdo? To je náhodnej kolem jdoucí? To byl už není, a můj tatínek. To je tvůj tatínek? Byl. Jakože nehraje? Je umřel. Ježíš, tak to je mrýto, a co se stalo? Vzal to rock'n'rollově přes alkohol. Fakt? Mm. Tak a v jakém věku? 63. To brzo. No, teď to bylo 1. listopadu rok, to byl teďka. Mohl by si ještě zafoukat, Borec. No. Tak to bych ho nepoznal na tom klipu, že to je no, tak to byl můj tatínek, no. A on byl jakoby milovník foukací harmoniky a třeba country? On byl milovník celkové hudby, jakože rockové country má taky hodně rád. A vzniklo to tak, když ještě zbývalo kapelou Quattro Boogie. Jsme hrávali takovou tvrdší. A chtěli jsme desku. Tak říkáme, nějak to obzvláštní, tak byl nápad pozvat právě tatínka. A že nám tam dá foukací harmoniku do nějaký písniček. Mm-hmm. Udělali jsme koncert a po koncertě ty vole hraje s náma pořád. A to dobíral. To je dobrý. Od té doby, ale. Hele, když se díváte na hudební scénu v České republice, kdo jsou vaše tři nejoblíbenější kapely, můžete každý říct? České. Wow. České. No já vím, že to je složitý téma. BSPčko pro mě. Jasně. Krausberry. Mhm. Jo. Možná, co by... Michal Prokop. Jasně, a ty? Karel Kryl. Ty jsi to vzal v podstatě přes nástrojovku skvělou. Jo. Karel, tak stovka, no. Já nevím, co si potom poslechnu. Já to tak neřeším. Máš ještě dvě, dělej. Já by ti vám to pivo. Sakra. By šel na pumpu pro další. Nemáš klíče, to mám já. Sakra. Kde je okno? Nemáme okno. Tak si vytvořím. Já nevím, jako těch kapel je hodně jakože v České republice, víc jak fanoušku. To je možná... Ale jako... Ne, jde mi o toho, za koho bys si zaplatil za lístek, jako. Tak za Harbols, ne, třeba. To nepočítám. A to by šlo za pořádné kapely. Zaplatím si sám sobě, že? Tady máš pole patace, já si to vem zpátky. No tak si to zaplatíte, nemusíte bude vystupovat. Takže si strávíte si z výplaty každý měsíc a vstáte na to. A budeme na první úrovni, raz, dva. Nevím, jako ten Kaja Kryl a český jako vůbec. Tyba, tak to by že tenhle kytarista je Kájo Krylovi, tyhle. Jo, on se nezdá. Dobrý, jako nebudem trápit víc, a teď kdybyste mohli jmenovat tři zahraniční kapely, na který byste si koupili lístek, jako. Bez omezení ceny. AC/DC. Jasně. Airborne. Jo. Metallica. Dobře, a ty? Karel Kryl. O, děkujem, vole. Ne, AC/DC Stoney, vole, Hej, zajci do Nashville, vole, tam si poslechneš, vole, country, vole, bomby, vole. Johnny Cash, vole, třeba. Ne, prostě, já myslím, že bys zasloužil novou přezdívku, vole, v kapele. Jako K.A., jo? K.A., vole. Ještě, že ne 3 K. K.A.čko, vole. No, tak... Tak se mi líbí, že váš instrumentální kytarista má jako přehled, že má kde čerpat. Ale jo, on má, on se stydí, chudák. Co na tom ne, tak jako té české scény, každý má svoje, že? Počkej, to už jsme v zahraničí, bude, tam se dostalo. Tak do zahraničí zostaneš vždycky, bude. Dobře, a který žánr, vole, bys nešel, i kdyby ti řekli, vole, tady máš pade a běž na ten koncert. Na jaký žánr bys nešel? Karel Kryl, děkujeme. Na které bych nešel? Půjdejte, vole. Na které bych nešel? No? Hej, tak... Ty, to nechceš. Takové ty idioty, vole, s tím Marek Šiltama.
A myslím si, že to je ta muzika. Jo, a ty mají takhle, ty kšelou ty dozadu, vole. No i tak, no. No počkej, já to s tebou nebudu souhlasit, jako já taky mám určitě vyčiním výhradu, ale třeba když jsem byl proti tomu zavětej, tak třeba kapela Chaos, jestli si pamatuje. Jo. Se ještě na golfovém hřišti. Znám, no. Tak to pro mě bylo nejvíc, jako. A vlastně, když no tak si, Electric Man tak, že? A když si vemeš dneska, že Prago Union je vlastně jeden z členů jako Chaosu, no tak Prago Union pro mě je kapela, kterou třeba můžu, jako jo. No, tak jako já mám spíš protislokové, jakože takhle. Ta muzika mi nic neříkala nikdy. Dobře. Takže ty si zamr... Takové to... Já tě rozumím. Dobře, okay. To začnou kecat ty hovno. Ok. Takže je to jako jasný. Jako každému to se... Nemáš tady fix? Ne. Že bys mu udělal také Nike na čele? Kruh, ty víš. Jsme skončili, protože na všechny otázky pojádá Karel Kryl, vole. Takže to tady dojedeme spolu. Nechceš si počít klíčky, že by se šoupil na penzínu, máme moc hezkou tady. Monotematické odpovědi. Dobrý, no škoda, že Karel je mrtvý, to by byl tvůj životní sen se s ním potkat, vole. Tak mohli bychom zahrát, že něco. Ty bys tam přišel s tou vole vypalovačkou a Karel by to tam vybrkal, vole. To by byla dvojka, ty vole. No, to je. Kytarista z kapely Hatos, vole, a Karel Kryl, vole. Chytrho za ramenu, ne, tak co, Karel, na mě z paráku. Ne, tak vážně. Kde jste si jako zažili, máš radši velký koncert, anebo klubovku? Já bych dal vždycky přednost klubovce, kde jsi v kontaktu. Já tím velkým. Pak? Mm-hmm. A důvod? Jako, že máš radost, že přišlo tolik lidí? Asi stage. Stage? Mm. Ale nejseš v kontaktu s lidma vůbec. Já vím, ale já jsem neposeda a já se potřebuju, rád se hybu. Takže se potřebuji vybláznit. Jo, já se potřebuji vybnout. A musí hodit držku někde na pódiu? Jo, na pódiu úplně asi ne, ale já vždycky chodím mezi lidi. Aha. Při soličku dolů, jednou, no. A už se mi stalo, že mi podklouzla noha nebo to něco. Vlastně zapomněl, tam už chytíš nejpůj. Takže jako jo, spadl jsem, že? Jo. No, když se jdete od roku 18, tak jestli dobře počítám, tak jsou to 4 roky. A jmenujte nějaký jako významný festiáky, kde si vás vzali a hlavně proč si vás vzali, kdo vás vyčmuchal? Nebo jste museli škemrat, jako chceme si zahrát, posíláme demáč? Tak mástry na Bečku. A to díky ještě našemu nynějšímu baskytaristovi, se kterým jsem já právě hrál v té bývalé kapele. Aha. A se kterou to bývalou kapelou jsme právě hrali na mástrech, tak to šlo nějak přes toho basáka. Že to bylo dobrý zakrát, tak prostě by to mohlo být dobrý. No, jestli nějak to domluvili, no. A teď mi řekni, co lidi na vás, znali vás, když jste vystoupili? Nevím, jestli nás znali, ale lidi bylo úžasné to bylo. Tak to já, jestli ten první dojem, jako jsem ho měl já, když jste mi poslali vlastně tu upoutávku, tak si myslím, že by ten koncert se mohl odehrávat v dobrém duchu. Tak jsou horší a lepší koncerty, ale... Stalo se někdy, že vás pískli? Ne, naštěstí to není. Ne. A nějaká nepříjemnost, že na vás někdo řval nějaký hloupý nesmysl, jako... Nikdy nic takového. Stalo se vám, že jste někdy nedojeli na koncert včas? Ne, vždycky. Taky ne. Vždycky. Jste dobrý, ty vole. Vždycky dojedem. A jsem líbil, že jsme dneska volali, jako jsme pičo, vole, v zácpě. Káty, jo. Dispečer, vole. Já jsem nechal, vole. Jo. Dispečer. Vlastně všecko, no. Jinak tady Borec je dispečer, kdybyste chtěli vážení diváci vědět, co dělá a... Jo, já jsem slibil šéfovi. Firma Tomáš Jero. No. A hlavně... Těsně před nástupem do pořadu jsem zasek nějaká dodávka v Anglii a potřeboval rezervačku na parkování, tak to tady ještě chudák řešil. No. Vyřešilo se to? Ne. Takže z toho plyne, já se teďka jenom, cítavé pokuta. Já se teďka jenom modlím, že se to nějak řeší. Jo. On nemůže, on je v televizi. Já jsem mu to psal, ty sorry, já jdu do rádia. OK. Jo, no, to mě. A mě můžu říct, tak nečekaj a koukaj. A nechceš si to tady nějak jako vykomunikovat? Jo. Jestli Borec kouká, takže mi tady přes Messenger jako tě napsal, jestli tam ještě stojí, nebo jestli to pohnul jako. Miro Bartošíku, jestli si tam, tak napiš. Jo, to tady říkal ten Lišák, vole herec, říkal... Ještě se jmenoval Říč. Hinku, jestli seš u počítače, tak zmásni písmeno U, to tady vyjede. Dobrý, kluci. Na co si koupíte lísky, jako na kterou kapelu třeba byste teď si koupil? Byl jsi někde na nějakém velkém koncertě, předpokládám, že jo?
Naposledy? Naposledy? Co je velký koncert? No tak třeba Letná, nebo Eden, nebo nějaká sportovní hala. Mám v malé sportovní hale, jsem byl teďka, v pátek. Co tam bylo? Pretty Reckless. Jo, viděl jsem z toho. Pretty Reckless. Jo. Takže tam jsem byl naposledy. A dobrý? Super. Tam běhá na hovno akustika. No jo, byla jako brutálně hrůzná. Zvuk byl hodně špatný. No protože tam to je tak daný jako no. Zvuk byl špatný, ale jinak jako koncert. A jsou ty borci, jak jsou v těch starých oblecích jako? Ne. To si pletu? To je, jestli jsi viděl film Grinch? No. Vzpomínáš si, jak tam byla ta malá holčička, ta hlavní, co no, s tím? No. No tak si je teďka velká holčička stejně stará jak já a zpívá právě v tom Pretty Reckless. Tak. Jako já, vole. Kolik stál Lupen třeba na kulakci? 11 stovek. 11 stovek. A předtím nějaký koncertík? Metallica. Na pláni nahoře? Jo, Metallica. A jaký jsi měl z toho pocit? Já Metallicu miluju, takže. Já vím, ale z té pláni. Já jsem tam byl po třetí a už jsem s tím spokojený, s tím místem. Ono asi zvuk bude dobrý, protože to je vlastně v přírodě, že jo? Není, nejsou tam žádný echa. Tak to na tom natěšíte, jo? No. Ale asi musí to být masakr, když to skončí, ne? No jo, to je tučňáci potom do metra. No. to k tomu patří, no. Ty jsi to měl dámku, ne? A to znamená, že vy pak jedete domů po tom koncertě, nebo spíte někde? Ne, jsem to spal, tom boříme. Já mám lístek. To vás asi žánrově nezaujíme, na Roger Waters 23. května, protože má to končující turné, už jako nikdy hrát nebude, tak 23. květen mi tam vysí na nástěnce a teď ještě jsem zaslechl zprávu, že pro obrovský zájem ještě dali 25. Já si teďka pletu ty dva, David Gilmour a Roger Waters. Kytarista, Roger Waters je basák, že jo? Jo, myslím, že jsme občas pletu, totiž jo, Gilmour je kytarista. No, nebo... Napíše, řekneš to Ferrari, on řekl, ty vole, jak jsem koukal na ty Floyda, on tam nehraje Gilmour, vole, říkám, ty už tam nehraje, vole, 25 let, vole. To jako to vím, jo, jenom se mi ty jména, jako vím, jak vypadají, ale ty jména se mi občas jako přešoupnou, no. Tak, co bych se vás ještě ptal, pijete víno? Pijem asi všecko. Aha. Chodíte ožralí na stage? Já zasadně ne, já před koncertem zasadně nepiju. No, ani tam. Karel Kroos se ozval. Ať si odpojí tady. Ne, vole. Zbytek, ať si odpojí tady Kája. Ještě, že před chvilkou říkal, že tam toho Jacka, vole. Tam nebylo alkohol. To byla při. Jo, to bylo při. Jo, tak jo. Před, jak to říká, když řídím, nepiju zásadně před a nebo po, vole. Je třeba. Kdo jde zítra do práce? Nikdo, zítra je státní svátek. Takže máte pohodu. Zítra. No ty asi máš hovno, vej, ty jsi jako... Kdy máš ty, jak čerpáš dovolenou vůbec? To musíš vypnout telefon a zahodit do zeskály, ne? Aha, tak já mám, ty to bude vypadat, že jsem vlez do prdelka, ale já mám úžasného šefa, jakože vám fakt jako to může každý závidět mého šefa. A já když potřebuju kdykoliv, cokoliv, tak vždycky jim vyjde vstříc. Vyřadí tě z telefonu a ti lidi nevolají, nebo ty to vypneš? Jo, on mi vyřadí. A když mě někdo zavolá a mám čas, tak to vyřídím, jo. Jasně. Ale... Jak trávíte dovolenou, kluci? Když už přijde na to? No s tím vínem. Na Moravě? No všude. Všude? Všude jde teče. A jste v motorkářském rádiu? Co motorky? Jste jedna váčo, pravdu. Jo, jak se jmenuje? Karel Kryl, vole. To Z, vole. To je Z, vole. Vrátím se dřív, než ten vrchový koláč. Vrchový koláč. Tak rychle jsem namyslel, vole. Ne, jako striko máčo, pravdu. Jsi kupoval. Dělá ta teda výčně. A to je právě každý ten baskytarista, protože ten je motorkar zrovna. Hele, a to měl jet, ty, ale... vy jste nikdo neseděl na mašině ještě? Seděl, ale nikdy jsem to neřídil a nikdy mi to nelákalo. Ani na Pínsku? Spíš... OK, dobře. No dobře, a když jsem se ptal na dovolenou, máte baby? No. Co jsi říkal? Nic. Jo, ahoj. Takže ne. Jo. Takže ne. Další vztah nějaký? To se ještě neví. Čeho? To se ještě neví. Jo, takže to se poznám předevčím, jako. A ty jsi single? Já jsem to. Na co faninky? Ty, já na to nemám čas. Nekecej, ne, fakt, já sice jsem to, ale mám dítě.
dítě, ale nežijeme s tou... Pochopil jsem, takže zůstalo děcko tobě? Ne, to ne, ale zkombinovat čas s prací, s kapelou, to taky ne. Ten čas prostě... Ne, to nemám čas, vůbec. Já... Ty nemáš čas na píchání? To jo. To jo. Ale to není vztah, vole. A tak to mám za 2 minuty hotové, že? Šinkanze, vole. Jako, jo, nejde co řešit. Jasně, no tak to, jestli to máte takhle ty pichy, vole, tak pojď těž pámbu, vole. To je tam i tak, no. Jako jsem čekal, že se tady ozve svých kamarádů, nebo kamarádek. Vidíš to sami chlapi, vidíš to? No, to je na hovno. Děvčata, jestli posloucháte tady kluky, jako udělejte jim radost, to je 2 minuty, to je fakt... 2 minuty vás nezabije, jo. To ne teda. Dobře, ale tak když už teda opomenem motorky, tak jezdíš autem. Ty? Řídíš auto taky? Autobus. Počkej, ty fakt seš... Já jsem blázen, jezdím busem. No tak já jsem myslel, že já jsem tady měl x řidičů autobusu. Pěšky. Okay. Dobře, a na dovolenou jste byli nejdál kde, když opomeneme Českou republiku? Nevím, jestli to se dá považovat dovolenou, ale ve státech, v Coloradu. No a proč ne dovolená? Že jsem tam byl jako hlídač dětí. Jsi dělal operatéra? No, ale... Jak dlouho ti to vydrželo? 3 měsíce jsem tam byl. To bylo, to tak bylo, to jsi chtěl. Jo, to bylo domluvené, ano. To bylo a 3 měsíce. Jak ti to bavilo? Super. Měl jsi smrady nebo dobrý? Ono to bylo fakt super, protože já jsem ráno vstal, udělal jsem snídani. No. Oni si šli hrát ven, mezi tím jsem udělal oběd, oni se najedli, zase šli ven, a pak už přišli rodiče, já jsem je tím uklidil, vysal. Jak jim bylo těm dětem 19 a 20 let? Takže jsou stačný, jo. 5 a 8, já nevím, tak to bylo v takové čtvrtí, tam byly domečky, rodina, tam bylo plno dětí, takže vždycky vylítli ven a hráli si, jo. Když bylo hnusí, jak jsem si hrál s něma. Na písečku. To jste hráli Chris Cross, ne? Jo, jo. Scrabble, jo. Nebo na doktora, jo. Karel, řekni něco, jo. Taky. Jak Karel, jo. Krejl, jo. Takže... Na Ukrajině jsem byl nedal, jo. Co, doufám, že ne v lodi, jo. Ne, v Kyjevě, jo. Pěkné město. Tajně, že jsi byl na Ukrajině, člověče? Vole, ty jsi, vole. Aha. Vole, ty jsi. Černobyl, vole, ještě. Jo, byl jsem spodíval. Stalo to, vole, parkouru. 14 litrů. Fakt? Jo, to, či ne? Ty vole, od základky jsi znám, to nevím. Nemusíš vědět, že... Tak ty jsi světák, ty vole. No a tak to je hezká. Ale za 12 stovek jsem byl v Chorvatsku. A to už je... 2 roky. Ale jako ta Ukrajina byla dobrá, vole. A tam jsi dostal jak, jako letecky nebo autobusem? Na autobuse. Autobusem. Sám nebo s někým? No i s vlakem ještě. Jo. Sám s někým z vlaku. S lokomotivou. S lokomotivou. On jako má krásný dar odpovídat na to, na co se zeptáš. Zešlo sám, ne, s vlakem. Ne, tak jako, jeli jsme tam jako, že autobusem jako na vlakač, že? Jasně, ne. A otázka z něho, s kým jsi tam papíčoval? Hej, 18 dní nás tam. No, tak děkujeme. A byl mezi nima Karel Krejl? No byl vlastně. Ne, nebyl. Mimojak, Iveta. Luďa. Luďa. Dimitri, vole. Stojan, vole. Já mám pro tebe docela dobrý námět, vole. Ty bys měl v podstatě jako udělat takový okýnko, vole, vždycky, když máte koncert. Třeba ne po 6. písnice, vole, říct, a teď vám tady Kája něco řekne, vole. Dát mu jednoduchou otázku, triviální otázku. Kájo, kolik je hodin? Sobota. On mi řekl, hej, vole, sobota. No ale jako, že to bylo ještě kurva, který, no, kurva. No jako bylo tam hezky. Jo, jo, jo. To chápu, jako to. Tak a co nám ještě řekneš, Kájo? Ty... Já bych ti to tolik pověděl, ale... Cigaretu bych si dal. Takže... Nevím. Po 6. písnice, jasný. A ještě bych... Máte stránky, webový máte. Takže webovky jsou. Takže bych napsal mluvčí kapel, je Karel Krejl. Karel Krejl. A dá tam na něj, vole, telefon, moje naférovku a e-mail, vole. Jestli má Facebook, tak bych tam všechno napravil. A pak by bylo takový to... dobrý den, já jsem tady jako z klubu Kain, my jsme tady nahoře, vole. Tady hrajou kabáti taky u nás a my bychom nás rádi pozvali. Mohl byste nám, víš telefon jako, mohl byste nám říct, kdy máte čas? Hej, pořád, no.
Nám je to jedno. Řekněte si. Jedem na procenta. 90 vy a 10 my, vole. Myslím, to nás pomotal, víš, vole. Přišliš do radia sám asi, vole. Autobusem a s vlakem. Jo, s kým byl na Ukrajině, vole. Letecky, vole, letecky, vole. To nebylo by vrtulý kberu, vole. Máte nějaký prachy teď v plusu, jako, v, jako na kapele? Jo, jo, teďka. Kupte mu aspoň maďarskou nějaký termály, ať se dostaneš do normálu, vole. Tam má zpátky tu vždycky bude, vole. Koupu něco, ty vole, nebo co mu dáš k Ježíšku? Trsátka. No. Ne, my na Ježíška nevěříme. Ne? Ne. Heisman. Už to vyrostli. Už vám to někdo prozradil? Už minulý rok mi to už maminka řekla. Ty krávo, to musel být strašný, ale... Tak řekl jsem si, no. No ještě ne, počkej. Letošní Vánoce. To je poprvé vlastně, jo? To je poprvé, jo. Nemůžeš zvyknout. No tak poprvé bez dárku, no tak. No. Já my jsem bohatá kapela, ale my nic nepotřebujeme. Jo? My jsme profici už. Tak, tak to se mi líbí, jo. Tak na zdraví vaší kapele, co je jednoduché. Máme malé peněz, jo. No tak, aby jsme se hnuli z místa. Karle, co plánuji za dovolenou letos? Kyjev, vole. Ale ne, letos s tankem, vole. Letos na Donbass, vole. Letos už... Letecky, vole. Nebo na Krym, vole. Konečně letecky. Ale letecky ne, bylo to moc bylo rizikované. Že by to skytali Poláci nebo Slováci. Vem si sebou Pepa, aby si byl schopný ořád něco, vole. To vlastně... To bude dost. Hele, co tam u vás chlastáte za Radka? Radegast. Já jsem do dneška ještě měl, ještě mám poslední soudek 30 litrový, protože v hospodě tady jsme měli motorkářský pivo. A kdysi dávno jsme se bavili se Standou Bernardem, což je majitel pivovaru Bernard, tady mu polci kousíček od nás, ještě o 300 metrů dál, my jsme kamarádili a kamarádíme zase teď opět, měli jsme jakou pomlčku chvilkovou, a takže jsme měli napřed Bernarda, a pak jsme po něm chtěli, jestli by to pivo nám dovolil přejmenovat na nějaký jiný, a on řekl, že motorkáři nejsou moc jeho cílová skupina, takže jsme se nedomluvili. A my jsme si našli pivo v Budějovicích, v Budvaru, ale pozor, nebyl to Budvar, jo? Spousta lidí jsme řekli, že to pivo je z Budvaru, no. Budvar je hnusný, sladký, kam. Pozor, roši, kecáte kraviny. Budvar je tak veliký, že vyrábí piva ještě pro dalších 5 zemí podle jejich tradičních receptur, protože proč by si někdo dělal pivo, když jim to můžou vařit v Budvaru. A jedno z těch piv se vyváželo do Litvy a do Ruska a bylo to extra speciál hořký ležák, 12. A my jsme dali hlasovat motorkářům, ať si vymyslejí název. Tenkrát v těch anketách na Facebooku šlo dát třeba 99 jako možností hlasování. Možná, že to jde do dneška. Ale myslím, že už jenom jako ve skupině, ne na Facebooku normálním. A teď tam byly názvy třeba, nevím, vole, zelená mrtka, vole, jako víš, no nesmysly, že jo. Ale jak mohli lidi hlasovat, tak jako na posledních třech místech bylo Zrzavá reska, si pamatuju, bylo druhý místo, třetí, nevím, a druhý místo bylo 12 ventil. Takže opravdu jako hodně, o x tisíc lidí jako bylo přehlasovaný ten 12. ventil, jakože vyhrál. Takže my jsme začali vozit to pivo v sudech, který se musel lišit od těch budvarských, protože nám to stáčuje do nějakých jiných sudek, měl žlutý pruh. A měli jsme tady fakt poctivě asi 11 let to pivo, který se vozilo do Ruska a do Litvy, byl fakt hořký, i Plzeňáci říkali, že jim chutná. A jmenovalo se to 12. ventil a prvně, když jsme to tady dali na čep, tak přijela parta tam od vás z Ostrávy, krátký zobáky, a říkají, hej, co tady máte, vole, za pivo? Já říkám, 10, 11, 12, Nefilte Bernard a motorkářský. Jak motorkářský? Říkám, no motorkářský pivo. Pičo, dej to sem. Se to tady zlili jak hovada a říkali to pičo. Tak my jsme za chvilku udělali to logo 12 ventil pomlčka pičo, sledujeme. Udělali jsme půl litru, asi 200 půl litru, který do roka byly v prdeli, protože já jsem neměl to srdce, to dělal mi jeden prodávat, jak jsme jim to dávali. Pak si říkám, seru, na to už nebudu dělat ty půl litry. No a teď jak vlastně, tak jsme úspěšně jeli, jak teď přišel covid, že jo. Takže v covidu tady začalo chodit nějakých pár lidí sem, jako protože jsme klub, takže jsme stavili nějaké opatření. A říkali, ty vole, nešlo by koupit Radegast, ten extra hořkej, nám to chutná. Takže jsme začali brát toho Radka, jak jsem říkal. A v finále bylo takový, že vlastně jsme se teď chtěli letos vrátit k tomu pivu, tak nám řekli v Budvaru, no ale my
my jsme se postavili k tomu, jak Rusko napadlo tu Ukrajinu, takže to pivo jsme tam přestali jim dávat. Takže oni ho přestali dělat. A dokonce už to sdělili normálně i ve sdělovacích prostředcích v televizi, že to pivo tam nepůjde. Takže my jsme ztratili pivo, který tady bylo 12 let. A já jsem zase se teď jakoby načuchal se Standou Bernardem a dneska jste svědky toho, že dneska bylo spečetěno, že příští rok v sezóně bude 12 ventil pomlčka Bernard. Už tam nebude to pičo. No tak to se dá přepsat. Na papíře to bude, ale... Jsme v Umpolci, tak budeme pít Bernarda. Pičo. Jo, 12 ventil pomlčka Bernard. Pičo. Jo, Bernard se normálně pije, vole, v Moskově. Jo, my to máme taky Bernard. Jo, tak on pochází z hájů, že jo? Popalí, no, no. Jako to pivo je hodně, hodně profláklý, no. A Standa tady postavil jako neskutečně krásný zákaznický centrum, to až třeba se k nám povedete podívat s kapelou, tak bych doporučoval Standu jít podívat. Hej, nespí mi tady a řekni, že si tady chceš zahrát, pičo, vole. Někde. Budeš tam mít hliník navíc? Hliník tady je, vole. Už se odstěhoval. To by se ho neupustil. Tak aspoň nějaké 2 kilo, ale to stojí za to. Dobře, máte chuť si tady zahrát? Určitě. Na ty procenta, jak jste zvyklí, 90-10? Jasné. Úplně, jo. Protože bychom to mohli někdy zkusit. A teď jako, jaký máte požadavky, jako, co potřebujete? Vy jste schopni jako, si přijet a všechno přivízt, nebo potřebujete něco jako ode mě? Zvukaře potřebujeme. No. Potřebujete zvukaře, okay. Dobře, dobře. Já tam mám HKS, ale to je jenom 4000, a to je na vás málo. Podiovku si dovezím sobě. To mi chápu, to chápu, že si přivezete jako takový to brnkání. Používáte i nýry, nebo ne? Jedete na odposlechy, klasika. Okay. Zase tak, jako, říkal jsem si bohatílka, bohatá kapela, zase tak bohatá, ne. No, jasně, někdo je na to zvyklý, prostě, a prostě nemáme. Jako, a někdo prostě je klasik, že jo, někdo, nebo pak vidím borce, co mají jedno sluchátko a stejně má kontakt s lidmi na druhou, že jo, by viděl. Vypeklo vás někdy něco při koncertě, že jste třeba, no. Prasklá struna asi se dá vyměnit, ne, za chvilku. Tak tam přijde, vole, Karel Kryl a začne brm, vole, ne, vole. Tak prasklou strunu řešíme, takže si vyměním kytaru rovnou. Jo, to... máte ho náhradní. Jo, jo, to vždycky, ale teďka právě poslední koncert, ten křest galerky, v galerce to bylo největšině, ten se nám, pořádně nám to zavařilo. A měli jsme tam hosta, kytaristu, co s náma kdysi hrál, ať si dá s náma 2 písničky. Na něho se nedostalo, protože mě odešlo kombo. Tak jsem si půjčil jeho. No, on sama tím pár nehrál. Tak vás a, pozdrav. Čau, čau, já nevím, kam sám dívat, tam, když zdravím. No, když se říkne, zdravíš, tak tady. Jo, tam je to, tam, čau, Jirko. Teda vole. Nazdar, Jirko. A tady je Jarin, přečti si to, já jsem bez brýlí, to je náš kamarád z Předova. Zdar z Moravy. No, jasně, vidíš. Nazdar. Nazdar. To je typek, co sem jezdí za námi. Tak proč tu nejsi, Jirko, s námi? No, on tady byl nedávno. On, když přijede, tak snídá, vole, Jacka Danielsa. A... jo, to je takovýhle ten typ, to znám, tyhle ty lidi. A pak jde tady na autocross, pak se vrátí a říká, že jsi něco zapomněl, ještě rád Jacka Danielsa. To je jak smrťák, bo. Big Lebovský. To je Láďo, prosím tě, no, co potřebuješ? No, tož zajel vezmi tam a tam. No, to jo, počkej, dej mi hodinu. Přijede taxi. Jo, Láďa, taxici, no. Já tady mám Šuliho, to je bývalý jezdec na road racingových tratích, jako jsou Hořice, to znamená přírodní okruhy. Ten už je tak domrdanej, ty vole, že už takhle se klepe, vole, po všech těch úrazech, on si sám nahazuje jako vyhozené lokty a takhle, jako sám, jako jo, sám se ščije. Když se mu takhle odevřela ráno na břiše, kterou si způsobil, tak si to se šívačkou svaknul, odpuchit závod a přitáhl si, no to je fakt, no, nedělám, to je sebedestruktivní kus a přijel jsem a měl takovou radost, že to potřeboval do sebe nějak vstřeba, tak mi v 9 hodin, nebo ne, kecám, v 1 hodinu po obědě mi říkal, hej, pojď si na Slibovici, a říkám, se šije, blej, ti 1 hodina, vole, já začínám jako víno a piju se život víno, začínám tak o 8:30 nebo tady v pořadu, jako, a on říká, já nemůžu, já říkám, pojď si na Slibovici, a furt vždycky, když mě potkala, pojď si na Slibovici, já říkám, ty pičo, můžeš mi říct, vole, proč chlastáš ve dne, říkám, bo se bojím, vole, že potom v noci, vole, se budu bát. No, tak se tak namrdal, že pak my máme záchody po schodech dolů, tak tam dal 3x nekontrolovatelný parakotoul, vyhodil si kotník a zase si ho nahodil. Vole. To je šílenec, ty, on se sám šije normálně. Ne, to bych nedal, ty. Zdravíme Šulio, jestli nás poslouchá díl na Dauerk, tak to nejde, je schopný nám to tady potvrdit jakoby písemně. To je všechno.
Má, on má snížený práh bolesti, tvrdí. To video ať pošle, aspoň rovnou. Videa, jak se šije. By mohl nějaký, workshopy nějaké by mohl dělat. Jo, šití. Prej si zešit ránu, vole. Prej, podívejte se, tady máme, vole, vítalo kost. A jo, jo. A jedem. No. Si myslíš, že by byl první možná. Já myslím, že by to měl sledovanost, ne? To by mohlo mít sledovat. Šijeme s Šurim. Hej, jo. Nemožíme ho šijem. Dneska máme ty skvělat karoky, no šijeme s Šurim, vole. Tak jak to není SS, eš, eš. No, neubíhej ty háčky, protože tě nebo nás vypnou, vole. Jednou jsme tady ty, nějakého... Ale počkej, však to je eš, eš transport, no vole. Kámo, jednou jsme tady nějakého hovado, ty vole. Tam někdo něco píše. Je to bolest. Jo. To je zas. Jednou jsme tady nějakého... Zmrdňáčí, tak takže jsme vysílali a najednou se tady objevil, jak jsem měl takový ten bodes, ten politik, vole, ty dready, vole, ty taky byl píraný. Ježíš, já nevím, politiku se snažím úplně vypínat. No jasně, ale prostě Dominik Ferre, nebo tak. To byl Čečernoch? Jo. To nebyl žádný dredář, vole. No tak vypadal takhle. Měl jenom afro. No afro. No, jmenoval se Ferro. No. A Dominik, no. A teď tady vyjel takhle, jako... Jeho fotka. No ne, to je Ferro. Jeho fotka a tady bylo napsáno. Já ne, hej, politiku nesledu. Co to tam vůbec. Je na TV Čurázy, tak je tam bylo napsáno. Říkám, ty vole, jsem tam dal brejle, viď, a říkám. A najednou tam byl Hakenkreuz, ty vole. No a najednou to tady spadlo, ten chat. Protože tam, když začneš používat to jako nastavení, tak to spadne, takže nám vlastně vypadlo, až když to povídání. Obraz naštěstí zůstal. Počkej, a to nevadí, my jedeme na ale počkej, když už tam máš ten chat, kolik tam máš písmen Z? Ježíš, vlastně, neprovokuj. Starec z Moravy, to je jenom jedno, vole. Vlastně ne, Z, starec Z. Nás vyprovokuje. Tak jako, ty vole, ale jako nevím, je to traparna všecko. Ale jebat, vole, politiku, prostě vůbec vysoký politiku. Správně, to se nepatří. Netahat, vole, prostě. Sem, když někdo přijde a začne, vole, mluvit každý o politice, politik, tak dostane, vole, každý návod, politik, návod, vole, ti ještě nechceš, pokud tě nevykle vypadne, vole. Ale každý politik je lhář, vá, vždycky bude lhář. To není možný, to ti nevěřím, vole, teď podívej, jak nám všechno slibujou. Nebavme se v politice, už se to tu rozjíždí. Mě taky v obchodě slibili, že to bude fungovat dobře, vole, to vole chci po dvou letech, vole. Dobrá, tobě nikdy nefunguje. Co tobě slíbili, ty vole. Hele, tady je nějaký živý vysílání, nějaký kluci z ruku, nějaký kapely, vole, co to pustíme. A už to jede, vole. Tak, s vámi je těžký spolupracovat, ten ještě nic neřekl, vole. A s tebe to tam jak schupatý taky, vole. Dobře, na jaký hrajete kytarách, delikátní otázka. Tak povídej, Karole, začni teďka ty. Jaký Karel? Zdar Honzo. Na elektrická. Takže potřebujete 220. Já nevím, které kytary myslíš. No tak jako byly, jako počkej, a teď trochu víc. Teď mě nech jako zapřemýšlet, protože byly Gibsonky, ne, vole, třeba. Sitar. Pak bylo, které jsou ještě kultovní kytary? Fender. Fender, ano. Blatní. Správně jsi mi nahrál, Fender. Fender. A ještě jedna taková provařená značka. Gretsch, LSP. A česká? Jolana. Jolana. Skvělý, jo. Tak si už se rozumíš. Tak já mám Jolanku. Byla jo, máš? První elektrická kytara Jolana. A používáš do dneška? Doma občas je, jo. A jinak hraješ na? Na Gibsona. Na Gibsona. SGčko. A ty? Gretsch. Po Karlově, nebo? Na to myslím, že ani nikdy vole v ruce neměl. Hele, ty gitary nejsou známé. Stalo se, takhle, zajímá mě jako, protože nemám kapelu a mám, bych řekl, velmi dobrý zvukový sluch, zajímá mě, děláte během koncertu, že třeba opičky ve stylu, že vy dva brnkáte a teď samozřejmě máte signál, kdy dáte signály bubeníkovi, natáhnete prostě pauzičku, jako něco tam jako hodíte, nějaký vtipky a teď jako podkres jako brnky, brnky, brnky a pak jako jdem, raz, dva, tři a už to valí. Máte takovýhle opičky tam děláte? Máme. Jo? Mm-hmm. Máte sesvičený nebo je to těžká improvizace? Tak půl na půl. Půl na půl? Mm-hmm. Co tam je většinou, ví se o tom, že to bude? Jo. A to většinou bývá nějaké sola nebo něco prodloužené a jde ten průběh improvizační. Mm-hmm. A je tam nějaký milník, kde třeba sedu struny, jasně. A on už ví a jasně, to se čeká a prostě jede furt jako smíčka se jede. Už ho vidím, jo. Ten nemůže, pač ten má obě ruce, jo.
Ale já to asi slyšel. No, ale jako jo, čeká se více na to. Čeká se na to, než to stojí prostě... hej. Ne, tak je to kolikrát čekáme, kde byl, vole. Tak už to bude, nebo víš, ano. Takže jo, něco takového tam máme, no takové. No jako... Srandy. Mezi pauza, že? Tak to... Páčkej chvilku, čím se jakoby... napájíte během koncertu? Voda. Ty máš vodu, ty? Jen to řekni, vole, Karle. Cokoliv. I panáčka se tam víznáš? No to tam, si malého. Počkej. Malého panáčka. A máš ho tam schovaného na bedně, nebo co, se musí klepat takhle, ty vole? Ty, to zase ne. Pivečko vemete, když vám někdo tam přinese zbuku. To pivečko si dám, jako. Jo? Není. Kdo ještě zpívá, kromě tebe? Do provory? Mhm. Ježiš, a baskytarista. Hej, to bych chtěl zažít. Se těším na léto tady. Tak jako jenom se to nevydařilo. No. Ne, tak já vám prozradím, co se tady plánuje, jo, ale nevím, jestli budete odsouhlasený. Já bych vás jako vzal. Já se snažím, už jsme to jednou udělali, slyšeli jste někdy o Bernard Festu? Obrovský čtyřdenní festival tady na náměstí. To už má tradici několik let, řekněme od roku, teď mě zabývalo, od roku 1998 třeba. A je to, dříve to bylo jakoby v srpnu, a pak zjistili, že jim tam pravidelně chcelo, tak se podívali do pranostik a dělají to v květnu a vychází jim to. I když v loni 2019 je to totálně vypláchlo, ale to ne letos. Sorry, letos. 2022. Ale úplně brutálně, že třeba MiG 21 musel přestat hrát, protože jim natekla voda všade, a to mají jako hodně dobrý jako stage a profi vybavení, a stejně to vyplavilo. Takže takhle. Ale když byly ty začátky, tak jsme se Standou samozřejmě vymešeli hovadili, a jedna stage byla tady u mě. Ale tenkrát to bylo postavený tak, že na náměstí hráli jakoby kapely jako Olympic, zvučných jmen, a tady byly takový ty klubové scény, to znamená Sidy Dubiáš, jestli znáte, nebo Marek Eben, Šmicer a takový. Jo, Šmicer, Mara Eben. No vidíš, že posloucháš české, ty jo. Debile. A musím říct, že jako se to hodně lidem líbilo, protože na tom náměstí se vyjde 4000 lidí a všichni stojí a nemají si kde sednout. A stojí na všechno, stojí frontu na pivo, stojí frontu na hajzli, stojí frontu pod stage, nebo stojí a čumně. A tím, že to bylo tady, tak spousta lidí, kteří byli ochotní ožerit tam ten rambajs, tak přešli sem, a tady to byla taková klubovka u nás v tom Doupěti, tady je obrovská hospoda venkovní ze stage, a všichni to strašně pochvalili, a já bych to chtěl letos zopakovat. Už jsme jakoby ústně si pár věcí řekli, a když to dobře dopadne, tak se to asi uskuteční, a právě mě napadlo, že byste třeba na takovou akci mohli zahrát vy. Budeme jedině rádi. Jo, protože tady potřebujeme vystřídat aspoň takových 13 kapel za ty dva dny. A bylo by to fajn jako. Myslím, že byste se sem žánrově hodili. Do motorkářské hospody by to zapadlo. Neberte mě teď za slovo, když by se to neuskutečnilo, tak určitě se domluvíme na nějakém koncertu v rámci třeba ještě jedné kapelky, abyste byli, protože hodina je málo, když už se budeme dávat zvukaře, tak ať to aspoň má nějakou logiku. Tak bych udělal koncert s váma ještě s někým, žánrově příbuzným. Asi bych vám sem nedal cymbálovku jako před vás. A nebo možná by to rozsvítili a vy byste potom na tom vytěžili. Ale. Ještě možná nebude špatné, ne? Místo fokačky, vole, ne. Cymbál. Jinak, jestli trošku sledujete hudbu a muziku, říká vám něco nakladatelství CCK Records, slyšeli jste to někdy, neznáte? Oni dělají punkovou muziku, ale z celého světa. Je to kluk tady z Havlíčku a Brodu. A tím, jak vlastně vydával i punkovým kapelám z Japonska, prostě říkám celý svět, ale dělal jenom ten punk, jako, ten tvrdý punk. Možná proto to neto, no. A on vlastně nás objevil před už 10 lety a jeho přání vždycky bylo, říkal, hele, jede mi nějaká kapela z bodu A do bodu B a chtějí někde přespat, zažít nějaký folklor, nechtějí spát v hotelu, protože už jsou znudění, nechtějí žrát v hotelu nějaký šlichty, chtějí něco místního, lokálního, a jsou schopní za to zahrát, když seženeš zvukaře. Takže mě se tady v začátku toho motorkářského Doupěti na té stage vystřídalo takových 35 zahraničních kapel. Někdy to bylo smutný, protože jejich příjezd byl třeba ve středu,
a my jsme se to dozvěděli v pondělí, takže jsi měl dva dny na toto zpromovat a finále bylo takový, že tady bylo, já nevím, 35 lidí a pro ně hráli, ale ty kluci tady fakt nechali život, zahráli to tak, jako kdyby před nimi bylo 200 lidí a jedna z takových kapel se jmenovala Tortue Squad, byla to druhá nejtvrdší thrash metalová kapela v Brazílii po Sepultuře. A dokonce ten bubeník, který tady s touhle kapelou byl, tak suploval za jednoho bubeníka ze Sepultury dva roky v té Sepultuře. A mně se povedlo si s nima jako z prdele zahrát, ale oni byli vyděšený, jsem přišel na tu stage, jako jo, protože oni fakt jeli tvrdý thrash metal. A já jsem měl baskytaru schovanou, myslím, že jaký Jolanu, nebo nějaký paskvil. A normálně jsem přišel zezadu na tu stage a stoup jsem si mezi ně a teď jako oni úplně stuhli. Já mám pak fotogalerii, ti ukážu, tamhle v bistru. A oni úplně stuhli. Ale když viděli, že od té kytary už nevede kabel, tak se uklidnili a vzali mě mezi sebe. Tak jsem tam dělal, jako tam jsem věděl hovno, co dělám, jako, ale fotky jsou z toho skvělý a tvrdá improvizace, ale co mě zarazilo, jo, já zase se vrátím k té skurvený cenzuře, která na těch sociálních sítích je pořád. V podstatě asi před půl rokem jsem chtěl tuhletu věc, protože na mě vyjela jako vzpomínka, znáš to, na Facebooku ti vyjela vzpomínky. Jo, a teď mi vyjela ta vzpomínka a já jsem říkal, tyhle, to bych mohl jako zase oživit a říct těm lidem, že ta kapela tady hrála. Tak jsem tam dal jejich tři fotky a napsal jsem, že tady hrála skupina Tortue Squad a ve chvíli jsem to jako odfajfnul, tak mi přišlo, že příspěvek byl handlivý a nenávistný. A že si ho neodstraním, tak mě vypnou živý vysílání na měsíc. Vole. A já jsem říkal, píčo, co je na tom handlivýho? Nevím, jestli oni třeba jako Tortue Squad jsou zavedený, že ve svých písničkách mají nějaký zlo nebo takhle. Já jsem to nepochopil. To, jsou ti autoboti, vole, na tom Facebooku. Já jim říkám, pakistánský kluci, vole. No nechápeš, teď si představ, že jsme v tomhle teď pořadu tady zmáčkli AC/DC, jakože bys řekl, kámo, hoď nám tam AC/DC, máme rádi. Oni ti to vlemětnou. Tak tady mi také začne vyjíždět, vole. Právě jste byli, vole, vaše vysílání bylo, vole, zrušeno. Ty si musíš dávat bacha, co říkáš. Jo? No tak tady naštěstí ještě ne, jsme svobodní rádio, jako na to ještě. Ty to moc nemluvíš, tak to se vklidíš. Mě to stačilo jednou. Hele, to už tam mám teďka pan, vole. Tak jestli ti můžu poprosit, pokračuj pořád v tom Karlu Krylovi, tím nic neskluvíš. Samozřejmě. Samozřejmě, ale nějaký jako nacistický jako neskoušej tady zatím. Ne, vůbec, já nejsem taky nacistický. Já jsem nic neřekl, jenom že říkám, abys nic takyho neskoušel. Nikdy nebudu. Nic zkusit dopovídat. Tak, teď je otázka, máme za sebou hodinku, teď je otázka na vás, teď podávej dotazy vy. Kde se můžeš zakouřit? Chceš si ji zakouřit? Tož cigaretku bych si dal. No tak jestli nás chceš opustit, tak já ti dám klíček. Tož cigaretku si dám. No ale ne tady, musím, to by tady smrdělo k Indii. Tady tak máš, to tady jsem tady ještě máš klíček, zapalil doutníky. Klíček, dojí si zakouřit a pak zase za sebou zamkni a vrát se za náma. A nebo se možná radši nevrací. Ne, Ježišmar, nemám klíče od auta. No, vidíš, v bundě. Nechcete odejít oba, že bys ne, jsme to jako ukončili. Já to vydržím. Ale vydržu, bo vás jsme vysílání. On je takový to zavislák. No a co ty? Máš nějaký dotaz na nás? Dotaz? Koník, kdybys mi řekl, tak se ti neptám, jak jsme seděli tam. No tak se ptej, na co chceš. Tak kolik ti let, kolik bys typ? 48. Tak přidej 10 a seš na pravdě. No tak já jsem věděl, jsem schválně umíral. Děkuju. Ty se poznal. Nebudu to hradka takhle vypalit. Máte tu každopádně pěkné. Čeho? Vynikající hamba, čiže jako, že máte to pěkné. Jo, piča kytara, myslíš? Do piče s kytara, no. Jako, no pro ty, co nevědí, co kluci večeři dostali piča kytaru, to znamená, to je ten klasický forek, jak přijel ty dva borci v tom kabrioletu na McDonalda, na McDrive a objednají si dvakrát dvojitý cheeseburger a když přijedou k okýnku po zaplacení, tak borec říká, tady je ta dvakrát piča kytara. On říká, ne, my jsme měli dvojitý hamburger. On říká, ne, to je piča kytara, v pořádku. A borec říká, nevíš, proč to piča kytara? Vole, nechápu, vole, teď to veme, vole, vyjede mu tam majolka, vole, ta do piči. No, máme to i u nás, no, ten for. Takže piča kytaru jste si zažili, ještě máš nějaký otázku na mě? Jo, na co bys chtěl zeptat? Chceš motorkářský hospodě? Co, tvůj oblíbený interpret hudební? No,
tak to je velký téma. No, nás to chce, že? To ne, já to ti to rád řeknu, ale já jsem tak strašně složitý v muzice, že bychom o tom mohli mluvit 3 hodiny. Tak momentální nějaký třeba. Ne, zeptej se mě, já ti řeknu jednak, kdybych zemřel, kterou písničku bych chtěl pustit? Dobře, kterou písničku bys si chtěl pustit, kdybys zemřel? Dobrá otázka. Určitě by to byly Pink Floydi z desky Odvrácená strana měsíce, jakákoliv písnička. Tahle muzika mě v podstatě zasáhla někdy ve 12 letech a já jsem si říkal, že poslouchám sci-fi. Ale od té doby jsem samozřejmě prošel mraky věcma. Musím říct, že jsem byl ortodoxně, jsem nenáviděl metal, dlouho let jsem nenáviděl metal a dneska ho hraju. A začíná mě bavit. No. To musí člověk dojít. No, taky jsem musel. Asi mě neosloví dechovka, to nedám, ale znám dechovky, na kterých jsem už několikrát byl, protože jsou jakoby z jiných zemí a je to třeba nevím, balkánský marš, ne. Jako třeba kapela rumunská Fanfare či Akorlia, anebo všechny takový ty Goran Bregovič a tyhle ty takový ty dechový zázraky. To mě osloví, jako jo. Myslím si, že mám cit na to, že poznám muziku na během 2 písniček, vím, jestli to má šanci hrát u mě na rádiu nebo ne. Vím si, že v tom rádiu je 20 000 písniček, který mi muselo projít mýma ušima. A já jsem říkal, risknu to, nerisknu to. Ještě pořád jsou chvíle, kdy si tady třeba někde jako po obědě lehnu a nechám pustěný rádio a zbudí mě, když usínám, jsem takovým jako rauši a zbudí mě, co říkám, ty píčo, co to je, ty okamžitě startuju a tu písničku mažu, jako jo. Takhle mě vypeklo, že jsem jako narval do toho rádia třeba 300 CDček, který prošly mýma ušima, ale neuvědomil jsem si, že spousta zahraničních kapel má na DVDčku nebo na CDčku nebo na YouTubeovém kanálu zbyteční začátky, což oni říkají outro, intro. Jo, jo. A to, když nahraješ bezmyšlenkovitě do rádia, tak seš mrtvý. To jako zahraje to 15 minut nějakého výkřiku a nedává to žádnou logiku. Takže ten software je dokonalý v tom, že já tady si seřadím všech 19 000 písniček podle času a vyhážu všechno, co je do minuty, dám do hajzlu. Tím vlastně toto vyfiltruju. Pak vyhážu z toho rádia všechny písničky, které jsou delší jak 7 až 8 minut, protože nechceš tady mít jako 15-minutový sola nebo koncertní, to se tam nehodí prostě jako. A potom vlastně, když dávám novou kapelu a furt čumím na YouTube a hledám jako nový zdroje, nesnáším, neseděj mi v metalové hudbě až na pár výjimek ženských zpívajících, úplně nenávidím. Prostě to jim to nejde, jo, hraju si na něco, co jim nejde. A pak ještě mám jednu takovou krásnou vlastnost, že když mi dáš do ruky jakýkoliv CDčko, tak už vím, kterou písničku si poslechnu, vždycky je to první a třetí a řeknu ti, jestli to půjde do rádia nebo ne a vždycky se 100% trefím. První a třetí, jo? První a třetí. Co to mám jako třetí? Na první je vždycky to nejlepší, no, tak a na třetí je vždycky sračka. Já si potřebuji říct, jaký je mezi tím reciproce, mezi tou sračkou a tou první, a když mi to jako není úplně extrém ta trojka, tak to tam vždycky dám. Jako. Nebo se ještě někdy podívám na pátou, jako. Ale to ve výjimečných případech, protože mě to zdržuje. Takže takhle jsem rval několik let ty věci do toho. A pak přijdou kámoši, včera jsem tady měl člověka, který je právník, s tou lodí, jak jsem vám vyprávěl. A on říkal, ale ty nehraješ třeba tohle. A já říkám, já to ani neznám. Tak já ti to přinesu na disku a naposlouchej to, dej to tam. A to mě baví. Takže si zase oživit. No, vůbec třeba nevím, že taková kapela existuje. Nemá šanci znát všechno. Jako. No, tak jasné. Mám dvě takovýhle bichle, který vydal Rock and Pop. Jmenuji z toho hudební knihy. Je to všechny kapely na světě od A až do Z do roku teď možná 2000. Měli zmapovaný. Tak už jsme zase 22 let jako někde jinde. A tak to je taky dobrý jako zdroj, kde jako čerpáš. Jo, to je, jak Žiža říkal, no, nebo dnešní večer Karel. Dnešní večer Kája. Ale to je Kája. Kája, jaký to bylo? Že, dobrý. Že to bylo dlouhý letko. Je víc kapel než, no, víc kapel než. To se dobře, že je víc kapel než posluchačů. Takže já jsem se vždycky snažil být jakoby multižánrový rádio, takže nemám problém tady zahrát i nějaký remix, ale dobrý, musí sedět. Jako. Dneska jsem třeba, máme to pořád švédská trojka, a to se jmenuje, jak hrají, zpívají, lízají a kouří, vole. To
zní jaká dobrá, jako. Chcete jí pustit? No to. Tak počkej. Máš za plaza vyčel, he? Počkej, já ti zkusím dát, musím jí najít, musíme jít semhle, tak si teda nebudeme držovat dívat. Jako remixy, myslíš třeba nějaké remixy rockových skladeb dělané třeba do hip-hopu, jo? To ne, to ne, ne. To ne, jakože... Remix, jakože to je lehce upravený, lehce. Ale musí to furt z toho znít ta rocková muzika. Ne, to mi, jak jsi řekl remix, tak mi vyskočilo od The Doors, Riders on the Storm, jak to dělá ten Snoop Dogg, jestli jsi to slyšel někdy. Bim. Počkej, dáme si, jak se to jmenuje? Tím se remika auto, no. Švédská trojka. A tím se zamyká auto. Hele, ale já musím teď stáhnout zvuk, abyste si to užili, jo? Posluchači to uslyšejí, ale... To jsi nebyl právě jistý, víš? Vás si stáhnu. Tak se vracíme do reálu, protože já mám rádio v takzvaném režimu manuál, ale počkej, kecám, kluci, já jsem dobrý, dáme to sem. Fakt tu likvidenci? Jo. Na Kingston Backdoor. Teď to skolaboval úplně. Jo, to mi napsáno, že... Ty jsi to poznal, jo? Jo, to přečet, píča. Ne, to fakt poznal. Tak je dobrý. Kde to máš napsané? Tam, koukáš. Aha, je fakt, jo. To první dva bubínky, ale hnedka, hej, klidenc. To se teda, teď jsem totálně zblbnul rádio, tak počkáme, až přestane ten kroužek kroutit a pak se tam vrátíme. U dámky jsem to hral. Mimochodem, co starý kapely, jako, máte rádi starý kapely, jako hodně starý, jako Doors a takovýhle? Nemám s tím problém. Nevádí tě to? Nejstarší kam asi zjel, tak jsou Stouni, no. Jo? No tak před nima ještě bylo pár takových oborců, že jo, samozřejmě jako ještě starší. Olympik, jako. No. Myslím. Olympik? Já bych řekl, že jsou starší Olympik o něco. Možná o rok. Ne. Já si myslím, že jo. Stouni jsou starší. Já si myslím, že Olympik bude tak o rok starší, než Stouni dokonce. Jo. Tak to nevím. Tak teď to vypadá, že nám řachlo rádio úplně, vole. Tak. A to nevadí, vole. Jedeme dál. Tak kluci, já mám na vás připravených pár fotek na závěr. Pojďme se podívat a povídat si, že se to odehrává. Ty o ten bubeník je hustý. To je náš Peťa, no. No, to jsem dneska potkal. A teď se nám tady hlásil Peťa, ne? Ne, nehlásil se. Nehlásil, to byl kdo tak se první dneska ozval na tom? To je ten náš novej. Nový bubeník, no, novo starý, no. Jo, jo. Tak kde to je focený, kde to, jste seděli takovou hezkou fotečku? To je v Kopřivnici. Kopřivnici za Teskem. To jsi ty? Jo. To je on? Jo, je Karol, no. To je? To je foukací harmonista, který s námi už taky není. A to je basák, to je ten motorista, no. A to je ten bubeník. To je ten, co má ten problém s tím barákem, aby to dostal. Snovu s námi taky není, no. OK. Tak, jdeme na další fotečku. Ty vole, to je kde? To je taky v Kopřivnici před Tatrou. Před Tatrou? Mhm, ty fotky jsou všechny z Kopru. Kopřivnice. To je všechno v tom okolí. Tam je nějaký skvělý muzeum v Kopřivnici, není? No, muzeum Tatra tam je. A je to hezký? Budeš se tam podívat? Dlouho ne. Ačkoliv... Jako myslíš, tam je teďka to nové. Slovenská strela. Vím, to je vlastně obnovený vlak vlastně. No, jo. Skvělý, ale to tam je vystavené. Nebyl jsem tam. Já jsem tež nebyl strašně dlouho, ačkoliv bracha je zaměstnanec Tatry, tak jsem tam nějak dlouho nepáchnul, no. Však se říká tamhle tomu. Stačí, že jezdím kolem. Totální výpadek rádia, vole. Ne, v pohodě. To říká blackout. Stream je dovol, teda musím nabít to rádio ještě. Tak, jsme tam. Já jsem vám chtěl furt pustit tu písničku. Credence? Ne. Tu kravinu, jak jsem říkal. No, to švédskou trojku, ne? Švédskou trojku tam dáme, neboj se, ale já to tam dám. Najdeme si tady jako na install player, show. Rádio show, švédská trojka, šš, to bude asi pod š. Švédská trojka, přetáhnem si ji sem. Co? A teď ji uslyšíte, protože já už teď stáhnu ty mikrofony a pustíte si mi si tady zpomínat. Švédská trojka. Jak líbají, jak lízejí, jak hrají. Dnes si to užijeme s vaší oblíbenou kapelou. Takhle vedu švédskou trojku a pak tam pustím nějaký nářez. A na konci je to samý, jako, tak dneska jste si to užili. Bezičku. Se švédskou trojčičku. Tak musím tady udělat nějaký takový menší. My? Skončili jsme u fotky v Kopřivnici, máme tady další. Tohle asi vás baví, ne? To je z Masteru, no. To je právě z Masteru.
Kdo to fotí? A tohle byl najatý fotograf. Máte najatý fotografa? Jo, tohle to přímo, to máš kvita, myslím se mě. Ten barem s tím baťohem? Kolik tady stálo třeba lidí před tou stage, jako svatý Bčko? Já nevím, ale to je strašně špatný odhad. To více jak 100? Více jak 200 lidí tam bylo. Jo. A ty dvojky oni pouštějí ve chvíli, kde tam třeba přezbrojou? Ne, oni hrajou, to se... Tam se to mele, jako jo? My se hráli s Lordama, myslím, zrovna. A je to tak, že vy slyšíte třeba jako... Ne, vůbec. Ne? Není? Je to stage postavená úplně jinam? Je to udělané. Není tam šance, jako, že by vás něco rušilo, jako? To je pecka. Představ si prostě velkou stage jak na stadioně, akorát, vole, máš to bokem. Jo. A jak jste daleko od té stage druhý, třeba jen tak na mátku? Hodně daleko. Hodně daleko? No, ale ona ta Bečková teďka letos byla jinde. Poprvé, oni to představili, no. Což je asi super. Já si pamatuju Sázava Fest, tam se to mlátilo jako kurvy, vole. Tam jsem vůbec neslyšel. Tam jsem jenom slyšel maximálně jenom muziku, asi ty kapely měli, kde si to si. A pohoda. Jdeme na další? No to vidíš, kolik tam těch lidí asi cykluje, takže, no. Takže to je pěkný, jako. A co to je tady na straně? To je nějaký stan? Ne, to je sklad, no nejspíš, sklad vlastně. Tak to je v tom, že likérka je Vělinkově, takže to já tam nikdy nebyl, jako, no, takže tam, já 13 let, jako o víkendu nikam nemůžu, protože obsluhu motorkáře, jako, takže to je likérně. To je prostě jenom sklad klastu, nic jiného. Takzvaně. No a tak to musí být zajímavý, ne, jako, že to, jako, co chodí na takovouhle akci za lidi? Věkově. Je to průřez? Věkově je to mnoho do všecko. Je to všechno. To mnoho do všecko. Od 15 do 60, jo? Mhm. Do ruchu. Hele, slyšel jste někdy o festivalu Obscen? Jo, znám to. Ty nebyl tam nahoru? Ne, nebyl. Ty vole, já jsem byl. Jo, byl tam, že? Já tam byl, ale jenom u dveří, vole. Ne. Karel tam byl? Ale ty jsi tam vydržel jenom jeden den, ne? Vydržel den, no. Kámo, já jsem jel letos s Petře pod Sněžkou. A projíždím Trutnovem a říkám, tyhle, tady nějak černo, tady nějaká muzika, že bych tady jako zaprudil a udělal promo na rádio. Tam musíš být, vole. Tak jsem jako zajel, ty vole, jako k benzínový pumpě, vole. A vylez jsem z auta, říkám, tohle asi není naše cílová skupina, vole. Tam normálně frajer si ty vole, jako nějaký tady, vole, boule, vole, jako ty implantáty, masa, vole, z nosu jim trče nějaký díry také do nosu z boku, vole. To je... Na mě čuměli já na ně, ty vole. A ty vole, ale ten Trutnov byl obsypaný, tam je taková mes, jako zatím. A to bylo plný, tam ty auta stály i takhle nakloněný. Ale víš, co tam udělali na hovno, vole. To je vlastně, jak kdyby... Ale tam byl mrt lidí, co to je za festiák za strašný, vole? Obscen. To je... Grind. Ale tam bylo... To je taky fetiš, vole, pičo. Dobře, ale kolik tam bylo lidí, ty vole, mrt, vole, tam strašný. Tam se ti to za ty tři dny vymění, vole. Já jsem v životě nic takového neviděl. Přijdeš jako chlap, budeš jako ženská. Přijdeš jako chlap a vlastně jak kdyby ženská. Nám než ty frajeři nemají vsíťovaný, vole, počuháči. Fakt, vole, hej, normálně tam nikdo. Kožený kalo, ty vole, rozvízaj jazyk a dělal. Jo. Ty vole. Ještěrka, vole. Hej, fakt, jako to je brutus. Ale jako zase, jako jsou tam kapely, které, nebo spíš na které nenarazíš nikdy, že? Dobře. Ale kolik takových festivalů na světě je, nebo v Evropě? Tady já jsem na tom nikdy nedumal, takže... A to je každý rok na ten festival? Já, no. Ty vole, tam už asi nepojedu, vole. To už je trošku mimo můj rámec, jako. To je prostě grind, vole. Dělali se ještě akce tady v Novém Jičíně, že jo? To bylo... Jmenovalo se to Fest Sheet a... To bylo peklo, vole. Co jsem tam dělal? To ani nevím, že určitě to bylo u nás, sakra. Trošku... Počkej, ty jsi tam musel dělat tenkrát ještě. Ne, jo, že to dělal v ESU, myslíš, no, jo, tak Fast to... Cheat, 1, 2, 3, 8. To jsem tam nikdy, díky bohu, nebyl, no. Fast Cheat, jo. Já jsem se chvílema bál, jako musím povědět. Nemusíš se ničeho bát. Mighty Sams je úplně to samé. Tam byly týpkové, ty vole. Ale Mighty Sams je zase... Mighty Sams nebyl. Ale víš, co mě jako pozor, jako, pak jsem se o tom s někým bavil, on říká, vole, ty vůbec nechápeš, co tam chodí za lidi, jsou třeba právníci, vole, doktoři, vole, normálně převlečení. To prostě to není jako, že to bude nějaký, jako, že by to bylo nějaký... Nesem normální povrý, normální. Tam je to spíš jako těžký extrém, jako, prostě... kdybys to do toho člověka v životě neřek, jako. To je prostě něco jak, jak to říct, a tam je taky Woodstock. A tam je taky víc stagey, nebo jenom jedna? Ty, to jsem tam poslední, tak jenom prostě... Jsem viděl, na stage a prostě... jsem viděl nějaký záběr, borec, ty vole, v masce z první světové války s tím chobotem, ty vole,
vzal na kytaru, možná ani neviděl a strujem. Tam tisíc lidí. Viděl ty strujem, bo to zahrál. Tam tisíc lidí, ty vole, jako prostě ve varu, vole. No, no, ale celá největší strana, začnou lítat hajzly papíry, vole, víš, že? No tak tam možná přijedem s palačinkou a všichni. Tam zůstane mu vstupu. Můžeš to zkusit, ne? Třeba si to pak dají na hlavu, tu palačinku. Slehačku. Možná někde jinde. Takhle, mám tady ještě zázračný tři fotky, teda kouzelný. Tři fotky. Tohle jste vy dva, nebo to, pocete, to jsme vy dva, no. Tak je to tam ve světě, ne? Jo. Často kůl. Jedete na Maršále, koukám, jo. Jo, jo, jo. Klasika. Takže takhle, vole, dvě největší opice skapaly, vole, kde je zbytek, vole, ty čekaj s těma hodinkama, vole, jak si tam zahrajete, ne? No, tak tam byla taková vsuvka právě. To je na kraji, no, tak jak to bylo ke konci, že? Jo, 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 to je mu vaničko lehké. Ale jako super, že jsou tam lidi, že jako prostě jo, ty, vydrželi. Jo, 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 a přicházeli právě, že spíš. Jste si to užili, jo, úžasně, pro mě. Hráli jste jenom jeden koncert za tu celou akci. Nebylo tak, že byste třeba ještě v neděli si to střihli? Ne, ve čtvrtek myslím. Kolik nekoupený. Se tam vystřídá kapel na tomhle tom? Wow, jako na tom Bčku? A? Za jeden den? A? Tak 10 za den tam bude určitě, ne? Krát 4 dní, krát 40 kapel si myslím, že a určitě. A na tom Ačku? To samý? Tam podle mě víc, tam protože... Tam jsou ty velké kapely, to je jak máš třeba vole, Čura, Zota. A jo, ale kolik Ačko jede, myslím, už od dopoledne, myslím, a Bčko začínám se až později. Říkám, má to Ačko ještě trošku a víc. A mají tam ještě třeba noční diskotéky nebo takové věci? Ty, tak jsou tam ty stany potom, jako jde do rána, jako... Red Bullák, takový ty... Jo, ty bys mohl tež to, že, povídat. Třeba nepamatuji. Jo, no. Jo, takže jste přijeli ve čtvrtek a v neděli jste to ještě nenašli, jako? Ne, tak my jsme přijeli ve čtvrtek a já už jsem možil v pátek, a ještě s tím harmonistou naším a s basákem, a Žíža tam ještě právě zůstával. Na Kryla. Nebyl tam, jak to, zmizel. Jak to bylo, tak my jsme chlastali spolu do rána, ve čtvrtek? No, že pojedeme... Jo, a vy jste jeli v pátek, vy jste jeli non-stop, vy jste jeli v pátek, non-stop, v pátek večer jste šli spát, zbudili jste se v sobotu a mysleli jste si, že je teprve ten pátek, jo, tak to musela být velká jízda. Takhle, no. Jo, to už jsem já tam nebyl a myslím si, že ten ti k tomu asi taky moc neřekne. Tak jako probuzeníčko, takové... Důležitý, jestli jste si nemysleli, že takhle jsem... budete hrát, ale... Ne, tak přišli jsme jakože... Co se tady děje? Ne, že to bylo takové, přijdem prvnímu stanu a... Dobrý, co to bude? No, to vodku. Džusík máme k tomu taky. Jakoliv to bude. To je jedno, dejte mi tady vole čtvrtou vodku džusa. Já se za chvilku zastavím. A na dobrá sobota. A najednou jsi navlíkám tady. V sobotu jste se vraceli, nevím, kdy jste tam nebyli. No, ale jsem měl neděli. Tak, kluci, předposlední fotka. Tak to vůbec nevím. Taky z Mástru, ano. Myslíš, že to je to samý akorát zepředu, jo? Jo, to jsou Mástry, aha, to vím naprosto, tak to vím naprosto přesně. To je to. No, vůbec nevím, teda to je písnička třeba. Ale tadyhle někdo jakož, kdo tam je? To je... Jo, to je ta moje rodina, vzadu na tu basu. To je právě, to nám domluvilo, jak jsem říkal, nám to domluvilo ten basák, ty Mástry. A ten basák, co nám to domluvilo, s náma nebyl. Protože ten měl naplánovanou dovolenou. Tak jsme za něho sehnali záskok. Záskok nikdy nebrat, znáš to, ne? Hru jako od Cipapanu Záskok. Vás každý má talent. Vole. No, nemá to. Nemá talent. Ivan Kováryč je vlevo. Kuzmo Kuzmiči. A jak to bylo vole s tím bubeníkem? Nemá talent. Nemá talent. No. Podívejte se. No, nemá talent. No, a ty jsme vzali standu, no. A to je právě ten, který nám teďka bude dělat ty foukačky, no. Ten, co tam sedí, protože... Takže jsme to zvládli nějak tak, no. A kdybyste dal tu první fotku, tak tam bys viděla jeho syna. Mám ji tam dát ještě? Ne, ale ne jako první fotku, ale my si jinou první fotku nepotřebujeme. Ne, to co jsi tam dával, jakože. Tam je jeho syn fotcen na standy. Jako počítá fotka třeba předtím? Ještě předtím. Tam je fakt od standy syn vyfocen. Tak ještě předtím byla tahle. Ten s tím baťohem, s tím napisem vzadu. No, tak to je super. Ale to je fakt od standy, to je jeho syn.
No, o toho to, tak to je hodně důležitá tak, informace tak, pro tak, diváky. Tak na to si byl jako zdokumentovanou nějakou. A tenhle ten pán vpravo, ten to je brácha tadyhle toho pořadatele. A on mu to vyřídil jako do prvního místa, jako do, aby to měl z první line. Jako. Tak na to, ale dal mu 2 kilo za to, si vzpomínám. Tak na téhle té fotce Jara Cimrman není. Ale ten pán, ale ten pán už vás někdo táhne. Pojdu. Ale ten, jo, on psal, jdu na pivo dneska s tím. Ale ne? Ten pán, který zvedá tu ruku, tak ukazuje na toho pana Cimrmana. A to je, tam zrovna není vidět. To je Želva, ne? Dokonce jo. Možná aj ne? Ne. Je tam ještě někdo známý na té fotce, abychom si to ujasnili. Někde by se tam ještě našel, ale musel by se točil o několik stupňů, ten bokem. No dobře, tak... Co bychom tam ještě našli? Já už bych nikoho nahledal, ale já už bych nikoho nahledal. Sakra. Tak, my to nejsme. A teď vám dám jednu fotku, kde je potřeba, abyste poznali skupinu, kde to je, a vybrali jako špičkovýho kytaristu a pak jako doprovod. Co? To kurva je. Co to kurva je? No, tak kde z nich budeš asi ty? No tak na basu jsem já samozřejmě. Jo, na kterou? Ty nepoznáš bas kytaru nebo co? Na solovku, ale to je můj kámoš. A tak je to tady probíhá. A co to každý bude tady teda? Tak je to tady každý konec jako nějaký akce. Ty jo, smetáky, no. Ježiš, no tak jako, to jsme taky kdysi dělávali. Každý, kdo má po ruce lopatu nebo smeták, tak je v tu ránu kytarista. A když prostíš ACDC, tak jako, nebo ještě dobrý rád jako brčka do ruky. A... My si to dělali na základní škole, jak jsem byl na škole v přírodě, tak jsme tady s Karlem udělali show ACDC, no, že se si navlekli tu školní uniformu, co vždycky bývá. A striptease a dělalo, co dělal vždycky na koncertech a... Kraťásky. Jo, no, a ty tež právě jsme taky a na bici byli asi na kyble, že předpokládám, že tam ty hrát. No, byli tam hrnce a nějaké... No. Hrnce a kastrol. Ale měli jsme jeden činel. Zavěšený byl na špagátu. Jediný činel. Zavěšený činel. Jo, takže na smetaky jsme si taky odehrali svoje, no. Do dneška na to ve škole vzpomínají. No, zakladce, no. A možná na ty zakladce. No, to ten jeden, který tam zatím stál, tak ale vzpomínám. Teď potřebuji, jste mi něco povídali, Hugo, protože jak jsem vyrestartoval to rádio, tak já potřebuji najít jednu písničku až úplně na konec. A to je tak co, Karol? Řekněte nám nějaký vtip, třeba jako to bylo vtipný. Jo? Já to možná tu horu mám. Mě teďka můj pronajímatel mého bytu nám teďka říkal dobrý vtip situace u doktora. Říkají, pane doktore, zdravíme, sportujeme, nekouříme, nepijeme a furt nemůžeme to dítě počít. A doktor, chlapi, vy jste ale čuráci. No, tak to bylo, jak přišla ta cikánka. Pán doktor, řekněte, proč to naše děcko taky debil, vole. Manželovi 11, 10. Rodiče zdraví. Tak loučkové, bylo to fajn, jako. Trošku jste mě nasrali, že teda jste motorkářským rádiu a nejezdíte na motorkách, jako to vám neodpustíte. Ale stačí, ne? Zase na to se o to můžete napravit, když se domluvíme na nějakém termínu, ať už buď na tom Bernard Festu, nebo na nějakým jakoby dvojáčku, jak já říkám, ještě s nějakou kapelkou, kdybyste přijeli. Tak samozřejmě to, co jsem vám říkal, platí. Budeme zrádi. A pak tady prostě zakalíme. Když Karol nepije, víc. Karol a vzťah, vole. Karol má a vzťah, vole. Karol dneska říjí domů. Já bych na závěr pozdravil všechny vaše fanoušky. To byste mohli udělat vy. Ahoj, díky. A zbytek členů kapely jmenovitě, jako. A členy kapely, takže Michal Adamec. A Michal Krupka, že, který se tam hlásí na chatu, už jedu, Miško, neboj se, a Standu Bartoně. Myslím, jestli ještě s Miškou zkaráš pivko, to asi těžko. Miškou se si pivko nedám, ale Krupu, jestli chceš stavce, jako já zítra budu home office, takže jestli máš zítra volno, za kolik je hodin? 10:30. No, takže ve 12 vody je to odsaď. Ve 12 jsme doma, máme doma basu, takže... Tak si to můžete pak pustit ze záznamu. Můžeš si dělat romantiku a jo. Podívat se na záznam. Na facebookové stránce Bikers Radio Europe to zůstane vyset. Do týdne vám pošlu odkaz na YouTube, Spotify a ulož to. Ulož to používají kamionáci, když jedou do ciziny, jak se to hodně nahrajou.
Spotify dneska každý druhý, když si pustí Waze navigaci, tak si to pustí, jako poslouchají nás. Mimochodem, kolik si myslíš, že denně poslouchá moje pořady lidí? Nedávej nějaký velký číslo, jo? Ale na Spotify si myslím, že to je hezké. Říkáš nevelké číslo, jo? Nevelké číslo. Tři? 170 na Spotify. A jinak tyhle pořady mývají sledovanost tak řádově od 400 do 800. A potom vlastně se to dožene ještě jako nějak za pár dní tady na tom Facebooku se ještě podívejte, co to nestihli. A na tom YouTubeku z toho hraje takový svůj život, kde za ty dva roky největší pořady mají třeba sledovanost 5800 a ty průměrný taky tam mají třeba jenom 600. No. Ale je to o tom, jak, co lidi hledají za žánr. Jasně, no. Cestovatel jednoznačně na tom rádiu vítězí nad člověkem, který třeba dělá kanoistiku. I když kanoista třeba mohl být jako... Jako jsem se kanalistiku. Já si říkám, to bylo náhodou zajímavé téma, jako... Kanalistiku, to si dneska dávat. V rádiu, že by byl nějaký kopač kanálu, a mě to zajímalo, jako to asi není úplně jako... Kanalistika, vole. Kanalistika. No, tak my jsme tady borce a jako naladil 4 kanály, takže od týdnu říkáme kanál. Ty, no víš, já jde si bore, 4 kanály jsem někdo zebral. Ty vole, tohle si někdo bude posunout, jak si musí, že jsme si něco šlehli před tímhle pořadem, protože já teda jsem krytej, já prosadím, já piju víno, jako jo. Takhle. Já řídím, takže jo. No. Já jsem dopil. Kanalistika. Tak kluci, díky, bylo to fajn. Díky vás za pozvání. Ještě seďte, protože já vám... Dělej, pičo, vole. Ještě vám ukážu kočičky, vole. Pamatujete si na tohle asi vy ne, viď? To bylo za to táče v televizi, když došel... Nebylo to u té české story? Ne, tak možná, že taky, ale když na ČT1, kdysi dávno, nebo na československé televizi, když byl film rozdělený a promítal se z cívek, tak když došla jedna cívka, tak když nasadili druhou, tak dali přestávku, vole, jako v kyně. Já jsem si říkal, co to bylo za kočičky. Koťátka, vole. Hele, bylo to dobrý, kokotě, vole. Loučíme se, vole, s debilní písničkou Laila Tuckl, nebo jak se to čte. A uděláme si teď fotečku a pozdrav do rádia a ještě na sociální síť TikTok. Vám řeknu, co mi řeknete. Okay. Mějte se fajn. Mějte se, dík. Borci. Děkuji. Čau. Čau.